Dobrý den, jmenuji se Ondřej Prokop a dnes se podíváme na to, jak někteří novináři a podporovatelé pětikoalice komentují atentát na Donalda Trumpa. Nebudete tomu věřit. Mezitím se vláda Petra Fialy snaží potichu v létě schválit český Green Deal. Zdraží vám benzín až o 10 korun. A Zdeněk Hřib v Praze koupil 100 autobusů, kterým teče nafta, nejezdí jsou v garážích a vytiskl lístky, které se nevejdou do označovačů. Pojďme na to. Čau Praho a všichni ostatní příznivci, vítám vás u 92. dílu mého politického pořadu. Zase na začátek poprosím, pokud se vám moje pořady a videa líbí, dejte mi odběr na YouTube a takový ten zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. Už je vás tam 12 000, za to moc děkuju. A taky budu rád, když se stanete fanoušky na mých sociálních sítích, na Facebooku, X-ku, dříve Twitteru, Instagramu, případně TikToku. Na každou tu si dávám trošku jiný obsah, tak mě sledujte všude, ať vám nic neunikne. Ještě jednou chci poděkovat za sledování minulých dílů. Minule jste viděli přes 160 000 hlédnutí, 140 000 na Facebooku, 25 000 na YouTube a na dalších kanálech. Moc si toho vážím, děkuju. Jako první téma musím začít tou smutnou událostí z Ameriky z víkendu. Atentát na kandidáta na prezidenta Donalda Trumpa. Je to podobné, jako jsme zažili atentát na Fica na Slovensku. Prostě je to výsledek neuvěřitelné štvavé kampaně části společnosti, části politiků, novinářů, médií. Je to velmi, velmi podobné a je to strašně smutné. Já jsem moc rád, že se panu Trumpovi téměř nic nestalo, že ho to pouze škrtlo na uchu. Bylo to obrovské štěstí, zaplať pánbůh za to, jinak by asi Amerika byla ve velkých nepokojích a i tak ta volební kampaň, která bude vrcholit v listopadu tohoto roku, tak tím určitě bude poznamenaná. No, ale ono to je podobné v Americe, na Slovensku i u nás. Prostě to nálepkování, které mi vadí, o kterém furt mluvíme, které by prostě už mělo přestat, tak neustále pokračuje. Od třeba pana Fialy u nás neustále slyšíme, že kdo není s nimi, je proti ním, kdo není s nimi, je proruský, podporuje pana Putina, je to ruský troll a podobně. Všimněte si, že hnutí ANO nic takového nedělá. My tu společnost nerozdělujeme. My jediné, co děláme, tak poukazujeme na chyby ve vládnutí vlády Petra Fialy, protože jsme v opozici. To je snad normální. Každá opozice by měla kontrolovat kroky té vlády a upozorňovat veřejnost na to, pokud dělají něco v rozporu se svými sliby nebo v rozporu se zákony, a nedej bože a podobně. To je jediné, co hnutí ANO dělá. Ale naši protivníci ve vládě, pětikoalice, pan Fiala a další, Jurečka, paní Pekarová, neustále nálepkují a rozdělují společnost a toto je bohužel výsledek. Pojďme se podívat, jak to komentovali někteří na sítích. Je to neuvěřitelné, mi z toho smutno, chce se mi až plakat. Twitterový účet, velmi vlivný účet, za chvilku si řekneme, komu patří pan Joe, komentoval hned po útoku fotku, kde je schovaný Trump na zemi, zalehnutý svými bodyguardy, teče mu krev po obličeji. Tak to komentoval, když zaleze kočka pod postel, ty se jí snažíš dostat ven a ta svině tě škrábne. Takhle komentoval atentát na Donalda Trumpa majitel twitterového účtu Šimon Ehrlich. V roce 2022 to odkryl Jakub Zelenka, investigativní novinář, že tento člověk, Šimon Ehrlich, je placený propagátor politiků ODS a že dokonce pracoval, možná, že i do dneška pracuje, to nevím, pro úřad vlády, na tiskovém oddělení úřadu vlády. A takhle komentuje člověk z úřadu vlády atentát na Donalda Trumpa. Pojďme dál. Filip Titlbach, redaktor deníku N, na Donalda Trumpa střílel člen republikánů. Říká a zlehčuje ty motivy. Byla to odpověď na Filipa Turka, který velmi tvrdě samozřejmě obvinil protivníky Donalda Trumpa, že to vyprovokovali.
No tak Filip Titlbach z deníku N si vůbec neověřil informace. Za prvé, do dneška přesně nevíme ty motivy a on to hned vypal, že to byl člen republikánů, ale on nebyl. On byl, pokud to byl ten člověk, o kterém se domníváme, že střílel, tak to byl pouze registrovaný příznivce republikánské strany, což je něco jiného než člen. To je takový sympatizant, který maximálně může doporučovat nominanty na volby, to znamená v Americe je naprosto běžné, že skalní zástupci a fanoušci protivníka se stanou registrovanými příznivci v tom druhém táboře, aby tam mohli nějakým způsobem škodit. Takže Filip Titlbach, redaktor Deník N, tady to máte vidět, i na stránkách Deník N komentoval takto naprosto podivně, reagoval na Filipa Turka a na jeho příspěvky. Ještě dál šla další redaktorka Deník N, Ekaterina Kaňáková. Střelci jsou v dnešní době trochu šilhaví, že Roberte, že Donalde, tak to už je něco, co vůbec nechápu. Tohle opravdu k novinářce, k novinářině na sociální sítě vůbec nepatří. Tady vidíte Ekaterina Kaňáková, také redaktorka Deník N. Ona se teda potom za ty výroky omluvila. Nicméně tohle by si opravdu žádný novinář neměl dovolit. Zvlášť z médií, která se titulují, že jsou ty správná, nezávislá a přináší ty správné názory a pravdu. Napište mi, co si o tom myslíte, o tom, jak komentují někteří příznivci a podporovatelé pětikoalice, těch progresivistů, atentát na Donalda Trumpa, jak to zlehčují. Já to už vůbec nemluvím o tom, že se na sítích o víkendu objevila fotka pana premiéra Fica na dovolené v Chorvatsku, na základě které spousta lidí i vlivných na českém Twitteru spochybňovala, jestli vůbec na ně atentát byl udělaný. To je něco naprosto neuvěřitelné. Já myslím si, že by měl možná zakročit pan Foltýn, plukovník na boj proti dezinformacím. Je zajímavé, že honí dezinformace jenom z jednoho spektra a na ty další kašle. Pojďme na další téma, na to domácí. Lukáš Kovanda o víkendu informoval o tom, že vláda se snaží schválit český Green Deal. Potichu v létě teďka, když jsou dovolené v redakcích a všude by se o tom informovalo. Co to má znamenat? Že to znovu zdraží energetiku, pohonné hmoty a spoustu dalších věcí. Jenom cena benzínu by se měla zvýšit o 10 korun. Následně to převzal Echo 24, čest výjimka médiím, která o tom informují. Filová vláda chce v tichosti schválit český Green Deal, výrazně lidem zdraží život. Ostatní média mlčí, Česká televize, velká mainstreamová média o tom nepíší, tak třeba se proberou tento týden. A aby toho nebylo málo, tak už dneska platíme za energie nejvíce z celého východního bloku, celé východní Evropy. Seznam zprávy informovali, Češi platí za energie západní ceny jako jediný z východní části EU. Vidíte, na tom světle modrém sloupečku je cena elektřiny, na tom tmavě modrém je plyn. V obojím jsme nejdražší z celé východní Evropy, z těch postkomunistických zemí. Máme nejvyšší cenu energií. Můžeme poděkovat Fialovi a výbornému ministrovi Síkelovi, který dneska to tady pohnojil tak, že už chce jít rovnou na eurokomisaře, aby odsud radši utekl. No, to není vše. Minulý týden se parlamentem i přes náš obrovský odpor a obstrukce prohlasovali vyšší poplatky za televizi a rozhlas. Jdou do dalšího kola, půjdou potom do Senátu k prezidentovi. Paní Schillerová se naštvala, píšou Seznam zprávy, no ještě, aby ne. Teď je to úplný paskvil. Představte si, že pokud třeba podnikáte, tak to budete platit dvakrát podle té dnešní novely. Jako domácnost, jako podnikatel, navíc více. A navíc se to bude každý rok zvyšovat o inflaci. A že by se něco zlepšovalo, já si myslím, že jsme na tom spíše hůře. Vzpomeňte si na stížnost na Českou televizi rozhlas, který já jsem dával před pár měsíci, že vůbec neinformovali o kauze rodinného podnikání Petra Fialy, kauzu, kterou otevřela paní Bobošíková, aby bylo jasno. Oni mi na to z Českého rozhlasu doteďka neodpověděli, na tu moji stížnost. České televize mi na to odpověděli, že to nepochopili. Takhle funguje zpravodajství České televize a Českého rozhlasu.
Tady máte další lež černou na bílým pana ministry Baxy. V roce 2022 psal, koncesionářské poplatky zvyšovat nebudeme. Řekl to jednoznačně. Před 2 lety ještě řekl, že nebudou zvyšovat koncesionářské poplatky. Teď obhajoval jejich zvyšování v poslanecké sněmovně. Tak to je ministr Baxa. A hezky to komentuje můj známý bývalý guvernér České národní banky, pan Singer. Stát učí střední třídu říkat si o dávky, říká ex-guvernér ČNB Singer, co podle něj Česko musí udělat. Lidovkách.cz, výborný rozhovor. Je to smutné. Stát utahuje neustále to soukolí, aby i střední třída si říkala o dávky. A dneska už popisuje v tom rozhovoru, je to pravda, já to vím i tady z Prahy, že v Praze je běžné, že si třeba lidé na Vinohradech berou sociální dávky na drahý nájem za velký luxusní byt na Vinohradech. Tak takhle stát chce, aby jsme byli závislí pupeční šňůrou na dávkách, jenom nevím, kde na to chce potom vzít. A na co peníze jsou? Pavel, Česko bude Ukrajině posílat až 100 000 kusů munice měsíčně, oznámil ve Washingtonu na summitu NATO český prezident Petr Pavel. Takže 100 000 kusů munice měsíčně budeme posílat na Ukrajinu. Na to peníze jsou. Na co dál jsou peníze? Obrana chystá dohodu na nákup nákladních vozů Tatra až za 13 miliard korun, řekla ministryně Černochová. 13 miliard korun na Tatry, nákladní vozy pro armádu. Na to taky peníze jsou. No a pan premiér Fiala má asi trošku volněji teďka přes léto, tak se pustil do investování. V té kampeličce mu to nestačilo. Premiér Fiala nakoupil dluhopisy za 2 miliony. Měl na to poradce. Jak to hodnotí odborníci? Pan Šnobr, minoritní akcionář ČEZu, je z toho zhrozen, protože komentuje, že ty dluhopisy společnosti T-Development by měly mít mnohem větší výnosnost, než si pan Fiala koupil. Ještě lépe to komentuje Miroslav Singer, bývalý guvernér ČNB, který jsem mluvil. Dívám se na to pozitivně, pan premiér je odvážný investor, který ani nevyžaduje za to riziko investování do společnosti, která podle všeho klesl loni vlastní kapitál takřka na polovinu, nějakou vysokou odměnu. Dělají si z něho prostě legraci, protože dal 2 miliony korun do společnosti, které loni klesl kapitál o polovinu a má za to průměrný výnos, který by dostal i někde na terminovaném účtu. Takže takhle investuje náš premiér Fiala, který se Stanjurou sestavuje a schvaluje rozpočet. No to je něco naprosto nehorázného. Naprostá finanční negramotnost. Měl by si dojít kurz k našemu Patriku Nacherovi, který učí finanční gramotnost. To bych doporučil panu premiérovi. Vedení Českých drah si udělalo výlet na fotbal. Kdo to platil? Ředitel zamlčuje. Skončilo nám euro, vyhráli Španělé, velká gratulace. Naši bohužel vypadli velmi brzy. Já nevím, jestli jste byli na euro, já jsem tam nebyl, já jsem se tam nedostal, stejně jako na hokej. I ty lístky byly dost drahé, 150-200 euro minimálně na zápas. Představte si, vedení Českých drah, manažeři Českých drah tam jeli. A kdo jim to zaplatil, tak to nevíme, protože ředitel to tají. Tak jestli si myslíte, že České dráhy nemají peníze, že to v jejich vlacích vypadá, jak to vypadá, protože nemají peníze, tak si představte, že jejich vedení jezdí na euro asi možná za naše peníze. Co ale vyšťourali Seznam Zprávy? Dráhy zaplatili šéfům ubytování za 500 eur. Kupka žádá vysvětlení. Takže lístky možná neplatili, to nevíme, to pan ředitel tají, ale to, že zaplatili svým zaměstnancům 500 eur na ubytování na euro, tak to už víme. No to je nehorázné, že kdyby ty České dráhy byly čisté, v ažuru, krásné vlaky, jezdily bez zpoždění, tak jim to k ní dopřejeme. Ale já jsem jel na vánoční trhy do Budapešti minulý rok a to teda bylo něco s Českýma drahama. A to nemluvím o tom, že to bylo stejně drahé, jako kdyby se si koupili s manželkou letenku. Ale ta úroveň, to bylo šílené. No, takže 500 euro na ubytování pro manažery na euro si mohou dovolit. Výsledek toho všeho, Euro 24 informuje, Češi rekordně nevěří vládě ani sami sobě navzájem. V mezinárodním srovnání důvěry jsou poslední. 19% Čechů věří svojí vládě. Je to naprosto rekordní propad důvěry ve vládu. Průměr všech zemí Evropské unie 39% důvěra. Podívejte se na ten graf, jak se Česká republika úplně vymyká všem žebříčkům. To něco vypovídá o Petru Fialovi a jeho vládě. Rekordní počet Čechů jim nevěří.
No a ještě, aby věřil, když se dějou takovýhle věci, jako tato zpráva. Chybička se asi vloudila, dva senátoři nepřiznali svůj majetek. Dva senátoři nepřiznali majetek, měli na to čas od 1.1. do 30.6. Půl roku na to měli čas to sepsat, nesepsali, teďka jim hrozí pokuta 50 tisíc korun, tak to jim asi jedno. No a kdo to je? No samozřejmě Hnutí STAN a ODS, zase tyto exempláře, kteří jsou ze stran, které jenom tunelují, mají za sebou historii korupční, obrovskou, tak dva senátoři nepřiznali majetek tak, jak jim to zákon ukládá. Puste nás na ně, Piráti spolehlivě likvidují sami sebe, komentuje Jindřich Šídlo, jinak velký podporovatel vlády. Teď už se pustil i do Pirátů. O co jde? Jan Lipavský tak dával fotky na summitu NATO se svým protějškem z Izraele. Chlubil se, jak se tam potkal, jak si potřásají rukou, jak spolu budou bojovat proti ruský agresi v Izraeli, jak si budeme vzájemně pomáhat. No a Mikuláš Peksa, zhrzený bývalý europoslanec, který se nedostal do Europarlamentu za Piráty, tak mu odepsal a řekl si mu taky, že je odpad lidstva. Takhle mluví bývalý europoslanec, vysoce postavený Pirát, tak takhle komunikuje na síti X se svým ministrem zahraničí. To samozřejmě všechny nadzvedlo, včetně západních zemí, takže všichni musí vysvětlovat, proč pan Lipavský a pan Peksa se takhle dohadují veřejně, dělají ostudu. No asi to vypovídá o tom, jak to v té straně uvnitř mají. No a mezi tím v Evropě Echo 24 opět informuje, Afgánci zaútočili ve vídeňském supermarketu, zákazníci skončili v nemocnici. To je výsledek fungování Evropské unie v těch posledních několika desítkách let, podpora migrace, Green Dealu a dalšího. Z Evropské unie další šokující zpráva, o víkendu zveřejnil nejbohatší muž planety Elon Musk. Brusel nám nabízel tajnou dohodu, X bude tiše cenzurovat, Evropská komise nebude pokutovat. Řekli jsme ne. A já říkám, je to frajer jak hovado. Elon Musk se nenechá zmanipulovat Evropskou komisí nátlakem, pokutami k tomu, aby cenzuroval X-ko, jako se dneska cenzurují jiné sociální sítě. Sami mi píšete, jak vám mizí příspěvky na Facebooku a jinde, tak na X-ku Elon Musk cenzuru nezavede i přes nátlak Evropské komise. Turek jde do Evropy k Babišovi, předzvěst českého vývoje, míní politolog. Naše frakce Patrioti pro Evropu, mluvil jsem o tom poslední dva díly, už má 12 států, 84 europoslanců a je to třetí nejsilnější frakce v Evropské unii a je logické, že Filip Turek a jeho kolegyně se přidali právě k naší frakci, kterou vytvořil Andrej Babiš s panem Orbánem z Maďarska, aby jsme konečně začali měnit ten Green Deal, migraci a další bolesti Evropské unie. Babiš, Fiala je patologický lhář, my jsme se s Ruskem nikdy nepaktovali, vysvětluje pro Seznam zprávy ty neustálé urážky a nálepky Petra Fialy a jeho vlády, že naše frakce Patrioti pro Evropu je proruská, proputinovská. Prosím vás, není to pravda, je to naprostá lež. A je to jediné, co zase Fiala a spol. Mají, aby znejistili voliče a občany České republiky, že Patrioti pro Evropu nejsou správně. Jsou, protože je to jediná frakce, která bude bojovat za zájmy národů v Evropě. Samozřejmě, Maďarsko chce trošku něco jiného než Česko, ale dohromady budeme bojovat v té Evropské unii za naše národy. Europoslanci ANO nepřišli na jednání s Fialou, protože je urážel. To byl první titulek ČTK, takhle ho můžete vidět ještě na Google. Zajímavé je, že když se prokliknete, tak ten titulek dneska už je jiný. Fiala vybídl české europoslance ke spolupráci, zástupci ANO nepřišli. Opět manipulace. Je to samozřejmě kvůli tomu, že Fiala nás nálepkuje, naše europoslance, řekl, že jsou proputinovské, že jsou proruští. On je od začátku vzniku frakce Patrioti pro Evropu nálepkuje, uráží. No tak přece nečeká, že potom přijdou na pozvání do jeho Kramářovy vily, to by byli úplně na hlavu padlí. Tak to je asi to podstatné z Evropské unie, z celostátu. Pojďme na Prahu.
Téměř stovka nových autobusů musí nuceně do garáží, na vině je únik paliva, píše Blesk, Seznam zprávy. Pražský dopravní podnik odstaví 94 nových autobusů, uniká palivo. Zase skandál dopravního podniku pod Zdeňkem Hřibem plní média i v létě. Kde udělali soudruzi chybu? Širší jízdenka mate cestující nejde označit, píše i dnes. No to už je neuvěřitelné. Tak dopravní podnik vytiskl širší jízdenky, které se nevejdou do těch označovačů na lístky. Lidé si jí mají asi ustřihávat nůžkama, nebo já nevím, to je naprosto neuvěřitelné. Pojďme si říct, kdo to může. Nejvyšším představitelem dopravního podniku, předseda dozorčí rady dopravního podniku je Zdeněk Hřib za Piráty. Stejně tak je náměstek primátora pro dopravu. On má dvě nejvyšší křesla, co se týkají dopravy, a nese za to plnou zodpovědnost. A to je týden co týden nějaký skandál v jeho gesci. Další věc, což mě šokovala minulý týden, tak Pražská integrovaná doprava uvedla na síti X, že aktuálně se neobsluhují zastávky Černínova a Lukášova na linkách 133 a 207. Důvodem je chybně zaparkované osobní vozidlo v Rohačově ulici. Městská policie odmítla vozidlo odtáhnout a zajistit průjezdnost pro vozy. To už je něco naprosto neuvěřitelného, že městská policie pod vedením pětikoalice, pod vedením primátora Svobody a Zdeňka Hřiba za Piráty odmítá odtahovat nelegálně zaparkovaná auta, která blokují zastávky autobusů. To tady nikdy nebylo. Já prosím, aby se konečně probral pan Svoboda s panem Hřibem. Začali pracovat, začali chodit do práce, začali řešit problémy tady toho města, anebo se na to vykašlali, odstoupili, rezignovali, přiznali voličům i sami sobě, že na to nemají. Další průšvih. Čtvrt roku zpoždění Barandovský most bude hotový nejdřív koncem listopadu. Další problém, který jde na bedra Zdeňka Hřiba. Já ho vyzývám tímto videem a budu to říkat i na zastupitelstvu, ať hlavně skoordinuje ty uzavírky všude okolo, které měly navazovat po dokončení Barandovského mostu, které mělo být na konci srpna, tak potom od září se měly rozjet další uzavírky. Já doufám, že se nerozjedou, protože jinak na září v říjnu čeká absolutní kolaps v Praze. A co dělá Hřib? Mezitím Hřib neřeší nic z toho, co jsem řekl. Hřib psal na X-ku jedinou věc minulý týden, a to, že zájem o elektrické kargokolo projevilo 38% podnikatelů, a 41% soukromých osob. Takže Zdeněk Hřib, místo aby řešil Barandovský most, že se neodtahují auta z autobusových zastávek, že má lístky, které se nevejdou do označovačů, že má 100 autobusů, kterým teče nafta, tak místo toho si na internetu, na Facebooku udělal anketu mezi svými příznivci a ani jeho příznivci mu nepodpořili jeho plánované dotace na kargokola, protože někdo to vtipně otočil na Twitteru, tady máte druhý obrázek, že nezájem o elektrické kargokola projevilo 62% podnikatelů a 59% soukromých osob. A to prosím pěkně, to byla anketa jenom mezi příznivci Zdeňka Hřiba. To nebyla žádná relevantní, objektivní anketa nebo průzkum veřejného mínění. To byla anketa, kterou poslali svým podporovatelům přes sociální sítě. Takže ani ti nechtějí jeho kargokola. A to je asi jediná věc, kterou momentálně Zdeněk Hřib řeší. No, aby jsme skončili v Praze pozitivně, tak chci pochválit moje kolegy z Prahy 10 v opozici. Je tam lídrině paní doktorka Kleslová, bojují za místní občany. Opozice v Praze 10 nesouhlasí s prodejem bývalé radnice. Vlasta budovu chce využít ke školství, píše o tom Pražská Drbná. Já doufám, že to povede, že se nebude zbytečně prodávat další městský majetek, který by se mohl využít právě třeba pro chybějící místa na středních školách. Víte, já jsem tady o tom informoval mnohokrát, že my jsme s Patrikem Nacherem z Hnutí ANO řekli spoustu možností, jak vyřešit problém s kapacitou středních škol, protože letos se nedostalo, myslím, 1500 studentů, jdou na pracák, je to strašná smůla. Tak jedna z těch věcí je vykoupit budovy soukromém sektoru a nebo zrekonstruovat ty současné, které máme na školství. A tady se to nabízí. Tady tu budovu máme. Byla to bývalá radnice, je to bývalá budova Vlasta na Praze 10. Dá se to předělat na školské zařízení. Já jsem rád, že kolegové z Prahy 10 za to bojují. Praha 11, Jižní město, moje rodné.
Nic moc se tam neděje v tuto chvíli. Mám tady pár pikantních věcí. Žít Jižňák na svém facebookovém účtu nafotil, jak vypadají zavřené schody na Hájích. Vy jste mi psali několik let o tom, že ty schody jsou v hrozném stavu a tě opravíme. Já jsem to psal a říkal na zastupitelstvu, každé zastupitelstvo, každý měsíc jsem to psal radnímu pro dopravu, tehdy panu Vrkočovi, předtím panu Duškovi, panu starostovi Dohnalovi, potom paní starostce Šárce Zdeňkové. Nikdo s tím nic neudělal. No a dneska jsou schody zavřené, protože už jsou asi v dezolátním stavu. Přibyla tam takováto vtipná cedulka. Proč je schodiště na dlouhou dobu uzavřená? Ať už to byl ex-starosta Dohnal, Piráti nebo starostka Zdeňková, vypracovaly se pouze opakovaně statické posudky, které umožňovaly schodiště při opatrném našlapování používat ještě další a další 3 měsíce. Nyní technický stav schodiště zřejmě dospěl k nutnosti jeho zavření. Na jak dlouho? Schodiště bude zavřeno do doby, než bude zajištěno nové. Píší radní v Klíči i na zdejší informaci. Bude to za měsíc, za rok nebo nikdy? Na to si má občan už odpovědět sám, protože to v Kocourkově na Jižním městě nikdo neví. Tak my se na to budeme ptát na zastupitelstvu v září pana nového starosty Sedekého a i mu poradím, jak z titulu místostarosty pro majetek, který jsem zastával, jak to co nejrychleji opravit, protože ono to lze, zvlášť když máte havarijní stav, tak jsou na to speciální postupy a může to být velmi, velmi rychle. Třeba se dočkáme zázraku a v září, až bude zastupitelstvo, už budou schody v provozu, ale já tomu moc nevěřím, tak uvidíme. Další věc, která mě dostala na sociálních sítích na Jižním městě, musím to komentovat. Tady se podívejte na tu fotku. Jiří Dohnal s panem Kocourkem, bývalým radním pro bydlení, vaří guláš. No, není na tom nic moc zajímavého, kdyby to nebylo v neskoloudované ubytovací jednotce v Sandře, kde probíhá stavba. Tak na té stavbě se můžete, prosím vás, pohybovat pouze s přilbou, ochrannými pomůckami, vestou za dozoru stavby vedoucího nebo technického dozoru. Nemůžete tam chodit sami takto neoznačení bez přilby. A pan Dohnal za Piráty, s panem Kocourkem za Piráty, si tam dokonce přinesli nádobí a vaří si tam guláš. No to je něco neuvěřitelného. Přitom na další fotce tady vidíte, že když je před tou budovou pan Dohnal, tak velmi dobře ví, že má mít tu přilbu. Když tady točil reportáž, tak tam přilbu má, ale když vaří guláš, tak si přilbu asi sundal. A Černý Petr na sítích, nějaký vtipálek to komentoval ještě dál, to jsem si nevšiml, až ta sítě mi to přišlo velmi vtipné, že na indukční desce, protože ty ubytovací jednotky v Sandře už jsou moderní, mají indukční desku, takže tam vaří v hliněném hrnci. Samozřejmě to je nesmysl, ta celá ta fotka je inscenovaný fake, je to jenom zase pozlátko na sociální sítě Pirátů, protože na té indukční desce by ten hliněný hrnec nefungoval, nešlo by to tam ohřát, takže celé to prkínko krájení je jenom inscenovaná fotka, protože na té indukční desce by to ani nefungovalo. Ale za mě je horší, že porušují bezpečnost práce na Sandře a že si tam chodí jak na dovolenou do neskloudovaných ubytovacích jednotek. Myslím si, že takhle by se radní městské části, která má 80 000 obyvatel, která má stejný obyvatel jako třeba Pardubice, tak by se takhle chovat neměl. Abych nekončil jenom negativně a kritikou, tady jsem vybral ze sociálních sítí nádhernou předzahrádku plnou květů. Jana Podhorská se tím pochlubila na sociálních sítích minulý týden. Já jsem dlouhodobě zastánce toho, že předzahrádky před našimi paneláky by měly patřit tím SVJčkům, tím bytovým domům a že se o to vždycky starají ti nájemníci a ti lidé, co tam bydlí, lépe než městská část. Bohužel se stalo poslední dobou pravidlem, že se neprodávají, že si to městská část drží, snaží se o to nějakým způsobem starat a nikdy to není ono. Takže já, pokud jednou budu starosta, tak tohle dám dohromady a tyhle ty předzahrádky dám lidem těch domech, kteří o to budou stát, aby se na tom mohli realizovat a aby jsme měli Jižní město takhle krásné, barevné. Já za to děkuju všem ženám i mužům, kteří se starají o předzahrádky, protože když se člověk dneska projde po Jižním městě, tak je to nádhera. Většina těch předzahrádek, právě které patří bytovým domům nebo SVčkám, tak jsou takhle krásné jako tady.
Poslední, co bych vás chtěl poprosit, přidejte se do naší skupiny Jižní město žije. Už tam máme skoro 3000 lidí, denně diskutujeme o žhavých tématech Jižního města, o tom, co vás trápí nebo na co se chcete zeptat. Naši zastupitelé odpovídají, já se snažím odpovídat také, pokud je to možné. Takže najděte si na Facebooku skupinu Jižní město žije, je nás tam 3000, neustále rosteme. Budu rád, když pozvete i svoje přátele z Jižního města a z okolí, ať je nás tam co nejvíc. A úplně poslední, chci vás pozvat příští týden 24.7. na pivo v Řízkovně, Brandlově ulici. Od 18 hodin zvu vás na pivo nebo nealko. V tomhle horku si myslím, že to bodne a budeme si povídat samozřejmě o politice Prahy 11, o tom, jaký máme názor na nového starostu, nové vedení, ale i o Praze, o Zdeňku Hřibovi, o panu primátorovi Svobodovi, ale i o celostátní politice. Prostě o všem, co vás bude zajímat, protože kde jinde by se měla řešit politika než v hospodě. Takže 24.7.2024 v 18 hodin v Řízkovně, Brandlova ulice. Budu se moc těšit. Za mě dneska vše. Já se těším na viděnou a prosím zase o sdílení mých videí všem vašim známým. Děkuju.